Tak jo, já to budu teda nahrávat a, a, a zapneme si sdílení. Tak, hop. Tak, vidíte všichni? Ano, ano. Tak, super, super, super. tak jo, tak jo. Tak já teda začnu. Tak, uh, ahoj, já jsem Martin. Uh, uh, co bych, co, bych, co bych tomu řekl, vlastně dělám pod networkem Continuous Service a mým takovým velkým koníčkem je cestování. A dneska bych vám rád pověděl o své cestě kolem, kolem Turecka, kterou jsem podnikl minulý rok v Dubnu. A doufám, že se vám bude teda líbit. Takže v podstatě to bylo tak, že před minulý rok 2020 jsem neměl žádné volno. A, a, a tak jsem si říkal, že bych si to převedl. Tak jsem poprosil HR a bylo to možné. A tak jsem a vlastně měl navíc nějaký měsíc. A, a, a dopadlo to teda tak, že jsem si říkal, jestli to bude Egypt nebo Turecko, ale tím, že to byly dva měsíce, tak jsem se rozhodl nakonec pro Turecko, protože Turecko je v podstatě desetkrát větší země než Česká republika. A říkal jsem si, že by to bylo fajn. A moji takovou velkou zálibu je právě cestovat s Baťuškem. Nicméně poprvé, jak jsem si vyhledal v Google turecko anglicky, tak na mě vyskočili nějací krocení. A tak už to ale bývá. No nicméně, tady tohle to byla moje výbava, co jsem si vzal, co jsem měl ve svém Baťušku. Uh, takže nějaké základní věci, ručník, pláštěnka, mm, jo, cestovní pask, uh, vlastně Turecko není v Evropské unii. Ta, vy tam můžete vycestovat na tři měsíce, opačně to naopak, uh, zase Turci potřebují do České republiky vízum a nějaké to, a nějaké to oblečení. A, a, a tak, a jo, tady nějak chyba, OK, tak to dáme takhle. Takže co se týká uh, vlastně letenky, tak jsem si bukl letenku uh, před asi týden před odjezdem. No a další den jsem se dozvěděl, že tam mají měsíc uh, Ramadan, A uh, tak jsem říkal, aha, aha, tak to, je, tak to bude trošku set, tak uh, říkám OK, tak to nějak, nějak zvládnu. No a další den jsem zjistil, že se tam celkem dost začíná šířit uh, virus, tak jsem si říkal, jestli vůbec uh, nezůstanu v uh, Istanbulu. Uh, každopádně uh, PCR test uh, vlastně požadoval jenom přístupu u letadla vlastně na uh, tureckých hranicích uh, se mě nikdo neptal, co vlastně potřebujete uh, vlastně i předtím i teď tak platí vlastně potřebujete PCR test a uh, v podstatě heskot, který vás identifikuje nebo který identifikuje nejenom místní, ale i cizí občany a ten heskot se potom spojí s MHD kartou. Uh, tak. Takže nějaká cesta. Takže vlastně první destinace, vlastně, kde se můžete přímým spojem s Prahy podívat, je Istanbul. Není to největší město, nebo takhle, je to největší město, ale hlavní město je Ankara. S tím, že Istanbul je nějaký 15 milionový kotel lidí, což je jako šílenost. A co se týká jako obecně Turecka, tak Turecko, nebo když se, když se podíváme na Istanbul, tak je to vlastně brána do Orientu. Je to město dvou kontinentů, vlastně rozklada se na území Evropy a Asie. Je rozděleně tam úžinou Bospor, což je Bosporu průliv a mezi vlastně Černým a Marmarským mořem. Je asi přes 30 km dlouhý. A co se týká Turecka, tak Turecko má nějakých 85 milionů lidí, 90% je tam převážně islám a vlastně zbytek jsou lidi většinou bez vyznání. Slyšeli jste možná o Kurdech, tak Turci tam zastupují nějakých 75% populace, Kurdové nějakých 20%, ti jsou právě na, na hlavně na východu Turecka. Ale jsou tam i sířané, kterých který je nějakých 5-6 zhruba, nepočtají uprchlíky. E, Obvykle tam turecký jazyk a e, turečtinou se třeba ještě mluví na severu Kypru. E, Měně tam tu, e, turecká lira. Teďka jste možná slyšeli pát turecké liry. No a. A, a, a ten vznik byl nějak toho Turecka 1923. Vlastně předtím byla osmanská říše, nebo Ottoman Empire. Takže to jsou vlastně první fotky z mostu v Istanbulu. Takže já jsem, já jsem tam dojel kolem já nevím, 11. 11 hodin a vlastně padl jsem si to na hostel. Uh, jo, Taková ještě poznámka, pokud, pokud budete chtít vybírat z bankomatu, tak doporučuji PTT, což je uh, turecká pošta, uh, kde to máte bez, po, bez poplatku, jinak platíte nějakých 5 uh, provize té bance. Takže doporučuju, já jsem si teda vybral <laughs> teda vybral trošku více, pak jsem nemohl zapnout ani peněženku, <laughs> tak jsem si potom říkal, jako jste úplně safe, jenže já jsem to předtím nevěděl, že to je uh, turecká pošta, a říkal jsem si, aha, aha, tak kdo ví, třeba to bude jenom v Istanbulu a potom třeba v Izmiru, tak uh, uvidíme, who knows, tak si vyberu uh, radši teďka, no. Tak potom, potom jsem to nezapol. Uh, tady tohle je Taksim Square, je to Taksimské náměstí, je to jedno z největších náměstí a v dobách nějaké té osmanské říše tady byl velký uh, vodní rezervoár. Takhle to vypadá uh, vlastně z dronu, v podstatě tohle není moje fotka, to je někde z Wikipedie tady se mě někdo ptal, jak jsem ještě předtím prezentoval, tak tohle jsou tak, taxici a taxici na Taksim Square. Konají se tady zde vojenské přehlídky, i demonstrace, manifestace a tak dál. No já jsem měl, já jsem měl vlastně čtyři noci v tom Istanbulu. Zaplatil jsem za jednu noc nějakou 45 tureckých lir, což je krát teďka hm, Zase nechci kecat, teď je to krát možná 1,2, 1,3. Musel musel bych se podívat na přepočet. Každopádně, uh, fany bylo to, že jak jsem přijížděl, tak turecká uh, lira na české koruny byla uh, 2,7, jak jsem uh, odlétal 2,4 a teďka už to bylo nějaký 1,4. Jo, takže fakt to, fakt to kleslo. Uh, tak, tady to je uh, taková. Uh, Starší tramvajka, kterou tam můžete projet. Já jsem si udělal jenom, jenom takhle fotku. <laughs> tady tohle to je stažena fotka z Facebooku. A proč tady tohohle typka uvadím? To byl vlastně jeden z prvních kluků, které, kterého jsem potkal na, na pokoji a říkal jsem si, aha, tak to bude nějaký Afričan a pak jsme se dali teda do kecu a zjistil jsem teda, že jeho rodiče jsou ze Somálska, ale on žije ve, ve Švédsku, tak jsme se tak jako bavili a říkám, aha, aha, Švédsko, Švédsko, Čveče, říkám, a, a kde tam přesně, říkám, no ve Stokholmu, říkám, aha, aha, a říkám, a ty je to ti něco neříká, jo, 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 ty je to znám, ty je to znám, jo, <laughs> tak jsem říkal, aha, aha, tak to je jako hustě, takže někde, v, Turecku potkáte nějakého typka, co znat, je to. No, každopádně jsme se tak bavili různě o ramadánu, o cestování a práci a tak Takže to byla, to byla taková, taková, taková věc. Tady tohleto je Hagia Sofia, je to vlastně symbol Istanbulu. V podstatě, když uvidíte vždycky nějakou fotku Istanbulu, tak na tom bude Hagia Sofia. Vlastně je to jakýsi byzantský chrám a podobití Konstantinopole v podstatě byla upravena na mešitu. Po, později vlastně tady byly vstečeny minarety a vlastně až do roku 2020 sloužila jako muzeum, takže se tam platilo vstup nějakých, nevím, 50 tureckých lir. Nicméně od července 2020 už se v ní konají modlitby a je zpátky vlastně, je ní zpátky jako mešita. Vlastně bylo to na poput těch, těch místních. No a já jsem se tam šel pojat, takhle, vypadá právě ten vnitřek, vlastně plno, plno lidí, plno cizinců a tak dál. Tady bych vám možná pustil takové jako videjko, jenom jak to, jak to vypadá, doufám, že bude slyšet zvuk. Jo, takže nějak... Tak, mám začal uh, jenom taková krátká ukázka. Tak, tady tohle to je jinak znak Aláha, pokud to někde uvidíte, a tady to je znak Mohameda. Tak jenom, by náhodou jste... Tak můžete si vzít vždycky při vstupu knížečku Korán, to je nejen v tureckém, ale i ve francouzském, anglickém jazyce. Další vlastně taková, takový skvost Istanbulu je The Blue Mosque, modrá mešita. A je to vlastně z toho důvodu, že je obložená modrými dlaždicemi, pravděpodobně tady, jako jsem to nějak, jo, asi to bude tady. Je to vlastně taková druhá nejznámější v podstatě. No a vlastně ten vstup do té mešity je jakože zadarmo a vlastně dokonce i Čičiny se přišli vlastně podívat, co, jsem takhle do Mešity. Tak jsem se všiml, že tady už je paní Hnala rozprašovačem. No. A co se týká, co se týká Istanbulu, tady to je ta modrá Mešita, tak vlastně v Istanbulu najdete Židy, křesťany jo, a jsou tam i kostely. Tak já jsem se dal do kecu s jedním týpkem na pokoji. Tady ten se jmenoval Hasan, vlastně klučina z Jordánska. A udělali jsme si takový, takový výlet na, přes, přes Istanbul. Tady tohle to je Galata Tower. tady třeba vidět, jestli, jestli si pamatujete tisíc a jedna noc. vlastně takto intro tam vlastně jde vidět Galata Tower k tomu se ke Galata Tower se ještě vrátím. Uh, jo, takže to byl Hasan. A no, my jsme si nakonec, my jsme v podstatě hledali nějaké ú, útočiště, co se týká jako vodních, vodních a nakonec jsme našli celkem blízko našeho hostelu. Tak jsme si vlastně dali uh, tady, tady, jednu. Já jsem říkal, jestli nechce vyzkoušet Margotku naši, tak, uh, tak jako se s ní vyfotila, ale moc mu teda nejela, musím, musím říct. A potkali jsme tam nějakého telekomunikačního specialistu e, v Amanu, e, taky z Jordánska, který tam se, jakože seděl a pokuřoval A jmenoval se Nasser teda. A, tak tak vlastně oni se tam bavili arabsky, ale klučina uměl uměla anglicky. No, e, tady tohle to je výhled, e, na Galata Tower a na e, Bosporus. E, co se týká vlastně rybářů, tak těch, těch tam fakt najdete obrovskou spoustu. A, tak můžete si dát v podstatě e, takový e, takou plavbu lodí e, v, v Istanbulu. E, jak jsem říkal, jo, ten Bosporus je vlastně oddělující Evropu a Asii. Uh, tady tohle je taková specialita ořechová klobása, uh, fakt se tomu tak jako říká, valnat uh, sosič. Uh, dá se to i uh, koupit na, na českém webu, vypadá to trošku jako hovínko. No. Musím uznat, ale bylo to vynikající. <laughs> Dále se vlastně, co můžete uh, koupit, tak jsou takové kostičkové sladkosti. A jmenuje se to Turkish uh, delights, turecké potěšení, v podstatě turecký med, to je jejich turecký med. A chtěl jsem jenom ochutnat z každého tři kousky, nakonec jsem dostal toho, toho kopu. Mm. Musím, musím teda říct, že vynikající. E, co se týká dalšího jídla, tak street, street food v podstatě že kukuřice, nějaké kaštany e, Tady tohle to je ta Galata Tower a pověst vlastně říká, že když tam vezmete svoji přítelkyni či ženu, tak spolu budete až na dosmrtí. <laughs> Vstup byl teda nějakých 30 nebo 35 tureckých vlastně Lir a ještě, co jsem chtěl říct, tak v podstatě Istanbul je, je to Sami růst, no. Musím teda říct, že kaktivě zavod, mě zavud Martin, že opravdu ta ruština tam jela, že jsem se někdy připadal, i když jsem nikdy v Moskvě nebo tak jako někde v Rusku. <laughs> a, tak, konají tady nějaké svatby. A, tady tohle to je výhled přímo z Galata Tower na Istanbul. A tady můžu ukázat takové videjko. tak, ve tak zkratce. Takže tohle je vnitřek, vlastně když jdete po schodech dolů, dolů nahoru, takhle to vypadá. E, já jsem si udělal takový trek a dokonce v Istanbulu v 15 milionovém kotlu lidí jsem takového škorpiona potkal, což jsem fakt koukal. E, Tady to je další vlastně mešita. Zase jsem si udělal trek, tím, že se tam strávil čtyři dny, tak jsem tam měl relativně hodně, hodně času. Tady vlastně jeden z mostů propojující evropskou a azijskou část. Tady tohle to je Istanbul v noci. Vlastně nikdo nikde v podstatě. Je, je pravda, že ta pandemie se tam podepisovala já, jsem, já jsem teda přišel, já jsem teda už jakože na hostel a potkal jsem tam zase Hasana, tak ten jako Martin, kam, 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 tak jsem, tak jsem jako přišel, tak jsme šerovali vodnici a přijeli policajti. A teďka ten, ten vedoucí toho podniku říkal, mm, excuse me, tak si to tak jako vzal, tu vodnici. No a když policajti přijeli, tak nám ji zase přinesl. Takže taky to nebylo jako, taky to bylo zakázané, nebylo to úplně safe. no jako. uh, Takže tak. Um, co ještě? Tak, tady tohle je uh, Madein Tower. Uh, nejlepší tady tahle věže vidět z uh, azijské části. I ta je snad stará nějakých, uh, datuje se nějak před 2005. 500 lety prožila historii Istanbulu střed, středověkého Řecka do období té Byzantské říše. Vlastně Byzantská říše byla před osmanskou říší, takže Byzantské, osmanské a v podstatě existovala ve všech historických období. No tady vlastně uh, kontrolovali přístupu uh, teplotu, jo, takže to, to jako tady tak jelo. Uh, tady tohleto mám takový příběh, kdy jsem vlastně, kdy mi ujížděl poslední bus vlastně směrem Geros Kessel a vlastně nezbývalo mi nic jiného než stopovat, no. A nikdo vlastně na to nereagoval, tak desáté auto už projelo a fakt se začínalo jako zpívat a celkem už dost byla kosna, no a bundu jsem se nechal žít v hostelu, tak e, jsem stopoval, tak jsem si říkal, aha, tak tam už se bez tak dneska nedostanu, tak to můžu pomalu otočit, ale nejistě tak přijíždělo auto ke krajnici a vlastně kluci z části Istanbulu moc jakože anglicky neuměli mluvit, tak jsme se jako dorozumívali e, ruce nohy. A v tomto příkladě bych teda e, doporučil Google Translator, fakt jako úžasná věc, protože Turci nemají moc motivaci tím, že mají slabý pás e, učit se anglicky, takže fakt doporučuju, umí to i kurčtinu, ten Translator, takže jako fakt skvělá, skvělá věc což mě motivovalo trošku se učit turecky. A tak ten jeden právě říkal, OK, OK, nasedej. A tak, tak jsme vlastně uh, jeli, jeli spolu. No a tady tohle je v podstatě fotka, která propojuje evropskou a azijskou část. A vlastně za tady tímhle mostem už najdete jenom Černé moře. Takže to je ta nejzaší část. No a cestou zpátky teda, <laughs> tady nějaké fotky, cestou zpátky teda, jak jsme jeli do centra, tak mě pozýv pozvali do, v nějaké in the middle of nowhere, do nějaké trafiky, kde, kde objednali čaj. E, a ten jeden se jmenoval teda Numer a Oman. Numer, Oman. Omer, pardon, Omer, ne Oman. E, ne ale Omer. <laughs> A mm, aby toho nebylo málo, tak mě pozvali na typickou domácí placku e, Gozleme. E, v podstatě to bylo s bramborovým silem od nějaké paní, původně žijící v Uzbekistánu A bylo to u nějaké, u jakési mešity, vůbec nevím kde. A ještě navíc teda, jsme se zastavili v takovém podniku, kde e, dávali e, desert, e, ten se jmenoval... Uh, helva dordu mali, což znamenalo halva se zmrzlinou, fakt opravdu vynikající tím, že jsem jako sladká tetka. A já jsem říkal, kluci, ale hoši, tohle už fakt platím já, jo? Jako, ne, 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 ty jsi náš host, ty jsi náš host, odpověděli. Tak uh, jsem říkal, ne, hoši, to, to jako nejde, ne, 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 my se zatím stojíme, ty jsi náš host, jo, prostě ty jsi, ty jsi tady host, ty tady cestuješ, takže to byl takový první, první, dobrý pocit z toho, že to Turecko asi bude fajn, fajn, jako země a ti lidi budou jako fakt dost v pohodě. A nakonec mě ještě vezli teda na bus a ten jeden mi vypisoval na papír, jak se dostanu MHDčkem zpět na hostel teda. Fakt pozitivní zažitek, jako ne, neuměl jsem vyjádřit ani jak jsem byl vděčný za tu všude přítomnou pohostinnost a dobrosrdečnost místních teda fakt jako super. Tady tohle je turecká pizza, turky špide uh, a klasický vlastně černý turecký čaj. Uh, vlastně Turci jsou celkem jako dost, dost pijou turecký čaj, jelikož uh, se pěstuje vlastně v, u Karadenizu, což je uh, vlastně město u města Rize. A jsou největší spotřebitelé čaje snad na světě. Teda. Uh, tak, tady tohle je palác Topkapı. Byl oficiálně e, rezidenci osmanských sultánů a vlastně vstup nějakých 100 tureckých liber, e, lir. E, Takhle to vypadalo. Tak, tady tohle je socha. Tady to není. E, tak. Doufám, že s těma, s těma obrázkama najedu moc rychle, kdyby ho tak nezastavte. Tady tohle je Grand Bazar, velký bazar, jako do překladu. Je to snad jedním z největších a nejstarších komplexů krytých tržnic na světě. Má nějakých 1200 obchodů a denně ho snad naštíví nějakých 250 až 400 tisíc turistů. A pokud si, pokud si chcete dát jako čaj zadarmo, což jsem samozřejmě přišel na to, až, až jako kdy mě jeden pán pozval, abych se podíval na koberce. A tak si můžete vlastně, oni lidi hodně vás pozývají na čaj, jo, pokud vám ukazují koberce, to je taková ta turecká, turecká mentalita. Uh, paradoxně turecká káva, jak ji známe, není tradiční, jako je OK, je takový jako nápoj, který se pije, ale jako nejvíc je to právě turecký čaj. Uh, průměrný Turek vypije asi nějakých 15 až 20 decovek čaje uh, tady těch letech. Uh, což jako chápu, že většina lidí uh, nepije alkohol, nebo to aspoň tvrdí, takže celkem chápu, že. Uh, takhle, pro Turky je to prostředek komunikace. Je to asi něco, jak u nás řekneme: pojď na jedno. Jo? Takže uh, Grand Bazar, a tady jsem poprosil jednoho, abych se vyfotil s tureckou vlajkou. A vypadá to nějak takhle. Krátké pobrowski, kompax. pobrowski, thank you. it's okay. Tak, taková krátká ukázka. Já, já se jenom podívám, kolik vás tu je. Mm, dobrý. OK. Tak. Tak tady tohleto je vrchcáp, jestli znáte, je to nejstarší nebo jedna údajně, ano, z nejstarších deskových her pro, pro dva hráče. Tak a tohle je vlastně můj uh, pokoj, kde jsem přespával. Tak, Takže uh, takže tohleto by byl Istanbul. Přeneseme se dále, podíváme se do Izmiru. Takže další další destinace byla Izmir. Izmir. Turecko je celkem dobře propojené autobusy. Když to budete hledat, tak se to jmenuje Otogar Terminal. Vlastně, co se týká servisu, tak je teda na velice, velice dobré úrovni, asi u nás něco jako regiočet, dostanete tam v podstatě občerstvení, je tam přímo dedikovaná osoba, která vám dá nějakou kávu, nějaké, nějaké koko nebo něco a nějaký zákusek, jo, nějaký biskupský chlebíček či něco takového. A jenom i, kdy, i kdyby se třebali 20 km, tak to občerstvení dostanete teda. Tohle to je teda moje cesta, kterou jsem podnikl uh, napříč tureckém, takže z Istanbulu jsme se přenesli do Izmiru. cesta trvala asi 8 hodin. Uh, tak, um, jenom je, tam, je tam takové pravidlo ještě v těch autobusech, uh, nebo když neznámý muž, podle, uh, turecky, takhle, neznámý muž podle tureckého zvyku by nesměl, uh, nesmí v autobusu sedět vedle neznámé ženy. Uh, jo, je to takový nějaký společenský prohřešek, no, co jsem teda slyšel. Takže, co uh, se týká Izmiru, tak Izmir je nějaké třetí nejlidnatější město um, Turecka. Uh, je vlastně umístěn nebo je kousek od uh, Egejského moře, je tam asi 3 miliony obyvatel a uh, jo, má, má teda i metro. Jak Co se týká Bookingu, tak já jsem používal aplikace booking.com a, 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 a hotels.com. Ještě taková věc, když budete v Turecku, tak pozor na to, protože když přistupujete s tureckou IP adresou, tak vám nenajedou nabídky přes hotels.com ani booking.com, protože oni mají problém nějak s daněma, co jsem slyšel. Takže jsem rád, že jsem si a udělal jsem si penku a připojil jsem se vlastně na, vlastně na sebe domů a připojil jsem s českou IP adresou a ty nabídky mi vyjeli bez problému. Jinak já jsem potom jako to řešil i na Passblink, a s tím, že vlastně Booking.com a Hotels.com musíte platit nějakou provizi, takže kolikrát jsem to ubytování měl zadarmo a kolikrát jsem dostal i takový upgrade. Tak, takže tohle to byl takový, já bych řekl, jak bych to řekl, um, hypísacký hostel. Um, vlastně bylo tady hodně cestovatelů a takhle vlastně vypadaly ty lože. Já jsem měl tady svoji. A um, jak to vypadalo to vám ukáže, to vám ukáže tohleto videjko na tom hostelu. A tady tohle to byl klučina, který už asi pět let jezdil po světě z Argentiny a vydělával si právě hraním na kytaru. A ještě s jedním kolegou. Taková pohodička, no. A to byl další Argentinec, uh, tohle byl Torontian. Takže taková ukázka. Taková, taková ukázka. Uh, takže takhle vypadá Izmir, Egejské moře. Uh, tak já jsem měl takovou fotku s Koránem, tohle jsem byl v mešitě, byl jsem na balkoně, uh, nebo uh, něco jako mají kostely, že jo, nahoře mají varhany, tak tady, uh, tady to místo bylo v podstatě, to jsem zjistil teda potom pro ženy, oni v podstatě v mešitě mají, to mají odděleno vlastně muži a ženy uh, oddělenou, oddělenou část. A co se týká toho, té arabštiny, tak zprava doleva se čte nicméně ti Turci, oni arabštině, uh, oni, hm, jak bych to řekl, oni nerozumí uh, arabštině a ten text je většinou, uh, tady nemám zrovna stránku, uh, uh, přeložen do turečtiny, ten arabský. Uh. Takže nějak takhle. Um, takže tohle. Uh, uh, uh. Nějaké náměstí. Mm, mm, mm. Tak, pohled na moře. Uh, tady jsem potkal nějaké tři kluky, ti byli úplně hotoví a chtěli Instagram a, a kde si co Nerozuměl jsem jim teda ani, ani slovo a byli trošku jako wild, bych řekl ale vysvětlovali mi, že zrovna v té části, kde jsem, tak je jedna z ho, hodně jako nebezpečných a že pro dobro mi to jako, jako říkají. No, ale nicméně já jsem, já jsem vlastně nějak pokračoval dál a dostal jsem se vlastně až na, mm, až na, jmenovalo se to Kadifekale, Kadifekale, pevnost vlastně, na, na za slunce. Tady je ten výhled na Jako je fakt pravda, že potom jak jsem scházel ty turecké uh, uličky dolů, tak to tam asi nebylo úplně safe. no, Tam, tam to byly takové jako wildnou uličky. <laughs> Tady tohle to si můžete dát, tohle přímo specialita, i když to vypadá jako nechutně možná, ale jmenuje se to kumru sandwich a je to fakt specialita z Izmiru. Jo, je tam nějaký síle, rajčata, klobasa, jejich měkký chléb a někdo tam dá nakladané okurky, feferony, majonézu a tak dál. A co je jako hodně známe, tak, nebo co Turci hodně mají rádi, tak je Ayran, což je v podstatě směs vody a jogurtu <kým> a pije se to vychlazené, vždycky se to nejdřív e, e, protřepe a Turci si ho dávají. Je to něco jako butter, e, buttermilk, e, teď se nemůžu vzpomenout na <laughs> to slovo, buttermilk, e, no podmaslí, jo podmaslí, jo. takže co naše babička dědové pily. Tak, a proč jsem zvolil vlastně Izmir? To byl ten důvod, že nedaleko se nachází město Selčuk, a já jsem vlastně vzal vlak a jel přímo do tady tohle, toho města. Tak, Selčuk. Ten Selčuk, co o něm? A najdete tam hodně vlastně míst a budov z doby Byzantské říše. Uh, od Izmíru je to asi dva, dvě, dvě a půl hodiny, uh, tak uh, ještě se možná, kde, kde jsme, jo, Izmír, uh, Selčuk je vlastně tady někde, hned, hned pod tím. Uh, takže Selčuk, uh, uh, jak jsem šel vlastně na hotel, tak jsem tady viděl, že rostly, rostly nějaké, nějaké pomeranče, teda měli teda dost pecek, sám jsem je vyzkoušel. Bylo to úplně fajn, protože jak jsem přišel na ten, na ten hostel, tak vlastně já jsem si rezervoval pokoj pro čtyři lidi, já jsem většinou přespával na těch hostelech, ale nakonec teda díky té situaci ve světě mě dal vlastně upgrade mi to na soukromý pokoj, což jako bylo super, tak jsem si tady vyzkoušel jíst. Um, no každopádně můžou vás tam zastavit nějací chlapi a můžou vám prodávat jakési starověké mince. Uh, pak vlastně zjistíte, že to je fake, která jsem je nekoupil, ale dávejte si na to bacha. Uh, takže jakési, uh, co tam můžete vidět, no v podstatě uh, takové jakési archeologické jako památky uh, z uh, Řecké říše, bo v podstatě ano, z Řecké říše. Tady tohleto se jmenuje, je to na Aysaluk Hill, je to teda vlastně, je to vlastně jedna z takových atrakcí, na které se můžete mrknout. A vypadá to, tak to nějak projdu, jsou to jakési ruiny starobylého města, Tuším, že to je teďka pod Úneskem a, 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 a takhle to nějak projedu asi. Já jsem třeba v Řecku ještě nebyl, takže jsem se to tak nějak, kam se mi to líbilo. Nahoře můžete vidět hrad a tam je vlastně pěkný výhled na město. Tak, nevím, jestli, jestli, jestli poznáte, co je na fotce, tady tohleto. Tuší někdo? Z publika? To už to bude, rouškovník. To bude rouškovník. Jo, jo, přesně tak, přesně tak. Je to tak. Pan se mě ptal ještě, jak jsem přednášel vlastně, e, zda to ten strom nachytal. Já říkal, ne, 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 to asi tady jako lidi, lidi dávali, no. <laughs> tak to byla taková recese, no, asi. <laughs> Takže tak. Tak já jsem si udělal výlet až nahoru, na západ, slunce. Tak tady tohle je jedno z jídel, pravděpodobně bych řekl, z mých nejoblíbenější, když to možná na první pohled nevypadá. Jmenuje se to Iskender. Je to kebab s jogurtem a Vynikající, vynikající, musím říct teda. Tak významnou památkou, e, právě první věcí, proč, proč tam, proč tam zavítat, je významnou památkou, je Arteminin chrám v Efesu. E, ten byl vybudován kolem roku nějakých 500-550 před naším letopočtem a byl právě jedním z center kultu Bohyně lovu Artemis a největším ze středověkým, středověkých řícky, řeckých chrámů. A dokonce, byť to nevypadá, tak to byl jeden z divů světa. A ten ale zanikl v nějakém pozdním středově, starověku, a teďka zbyl jenom tady tenhle ten sloup. Tady byl nějaký klučina, hrál na fletnu a prodával nějaké pohlednice. A vlastně další, jako atrakcemi jako masí je Efes nebo Efesus. Je to asi 3 kilometry vzdálené město od uh, města Selčuk a i tady tohle, co vidíte, tohle jsou sarkofágy. Uh, na ICK je vstup zadarmo, jinak uh, 100 tureckých liber. Uh, Toto místo je už známe snad v nějakém druhém tisíciletí před naším letopočtem, takže tady najdeme sarkofágy, famozní antické nádvoří, zbytky velkého amfiteátru, jo, tady třeba to nádvoří, A tady vlastně jeden obrovský amfiteátr. A takhle to vypadá. Akorát tam kazal ten Jeřáb, přijel tu fotku. Uh, on byl v rekonstrukci, nejvíš jste mohli jít až tady snad k tomu, k tomu plotu. Uh, dokonce i nějaké želvy jsem tam našel suchozemské. A um, tady tohleto je v podstatě uh, knihovna, Celzova uh, knihovna. Můžete se jí podívat dovnitř. Takže taky takový monument a města Efes. Uh, otázka zrva dva bludišťáky, bl asi tušíte, na co tohle je, že? Asi jo, že? Tak, uh, takže vlastně tady vykonávali svoji, svoji potřebu nějaký králové. No nějaký menší amfiteáter, uh, dokonce tady je i brána Herkulese trošku jako rozpadla. Tak no já jsem si na hotelu vlastně mi klučina říká, jestli si dám čaj, tak jsem říkal jo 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 a dokonce mi přines nějaké se sezamové tyčinky a nějaký malinký bochánek a, ra a radostně mi vlastně říkal, že jeho kamarád otevřel nové pekařství, tak vlastně uh, mě takhle uh, obdaroval. <laughs> Fakt velmi příjemná atmosféra tam byla. Uh, jenom taková jako zajímavost... Uh, Pivo FS, nebo ano, FS je podle, nebo najdete tam pivo FS, a to je právě podle toho star, starobylého antického města FS, podle těch ruň v Selčuků. Nejrozšířenější značka je právě ten FS Pilzen, což je vlastně pivovar, které stavili české firmy. A ten turecký pivovarnický gigant FS vlastní 16 pivovarů v několika zemích světa. Jinak, muslimové teda asi víte, obecně nepí alkohol, ale stalo se mi teda, že jsem tam jedno potkal a jako to mi říkal, já jako alkohol zásadně, zásadně nepiju. <laughs> a potom ho potkáte večer, někde u čaje a najednou vidíte tam nějakou, nějakou rakiu, nějaký, nějaký raký napoj. A tak, se, tak jako jsem si trošku rypnul a říkám, e, ty si říkal, že no, nějak alkohol nepiješ. No je tma, Allah, Allah mě nevidí, jo. jo? A námořníci zase říkají, že uh, Allah nedohlídne na moře, jo. <těk> taková, taková vymluvanou. Jo, jinak tady tohle je tackle shop, uh, kde můžete koupit uh, vlastně cigarety a alkohol. Zajímavost je, že v, obyčejně v obchodech uh, nekoupíte uh, alkohol, takže jsou takové specializované obchody. Jo, jenom uh, je tam snad jeden migros, migros, uh, kde v některých najdete. Ale většinou fakticky jsou to specializované obchody. Tak, podíváme se dále, uh, podíváme se teďka dále, uh, posuneme se do uh, Denizli a Pamukale. Co se týká ještě těch autobusů, tak doporučuji Kamelkoč, to je snad jedna z nejlepších společností, která jezdí po celém Turecku. Z města Denizli, vlastně přímo z se, Seselčuku, se dostanete do města Denizli, kde je vlastně oblast známá Pamukale. A tady tohle to jsou dolmuše, které jezdí v podstatě mezi vesničkama a na krátké vzdálenosti. Uh, takže všechno je to, všechno je to dobře propojeno. Uh, jsou to jakési minibusy. Uh, tady to je ta oblast Pamukale, v podstatě je to vesnice, uh, je to vesnice a, a, a. Uh, Já jsem si říkal, že tady to si možná, možná říkáte, co to je k tady, k tomuhle se vrátím. Uh, já jsem ten den nějak pochodoval uh, tou vesnicí Pamukale, a dostalo se mi takové pozvání, bych řekl, <laughs> přisednout a společně povečeřet s místní rodinkou. E, děti si tam hráli, a zatímco vlastně jejich mamka připravovala e, tradiční chleba. Ten tradiční chleba se jmenuje e, Juvka. Je, no, je to, spíš placka Juvka. Pro celou početnou rodinku vlastně tady jde vidět jo, ten kotel. Uh, takže jsem ochutnal přímo, přímo z místní pece, což bylo úplně super a stačilo jenom fakt, stačilo ho fakt pokapat olivovým olejem a byl vynikající, fakt vynikající teda, jako musím říct. Tady ne, nerozuměli jsme si fakt ani, ani slovo, ale zase Google Translator, ale bylo mi fakt, byla, byla to skvělá, skvělá atmosféra a tady mám s tíma fotku teda. <laughs> no a tak to bylo, tak to bylo fajn, tady mám ještě s těma dětma, no. A ti, ještě mávali a gule, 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 gule. Oni totiž gule, gule je bye, bye, <laughs> gule, gule. Tak na mě gule, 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 Martin. <laughs> no jinak, tady tohleto jsou turecké snídaně. zprvu jsem teda nevěřil, jako, že je to pro mě, ale opravdu na tom, na tom hostelu jsem dostal teda takový kotel a musím teda říct, že jsem jedl až v 7 hodin večer asi. <laughs> fakt jako mazec, no. A něco takového jsem snad v životě ani neměl. A myslím si, že jsem úplně maximálně naplnil svůj kalorický příjem na celý den. A myslel jsem si, že se fakt ani nehnu. Tak, tady tohleto je oblast teda Pamukale, proč se tam jezdí, je to největší atrakce a tou je vlastně svah pokrytý sněhově bílým travertinem. A vlastně pokud se tam chcete podívat, musíte se vyzout, nesmí se tam v botech. Je to v podstatě oblast tektonického zlomu, kde na povrch vytekají, vytekají minerální prameny, které jsou bohaté na vápník, a ty vlastně ta minerální voda steká po skále a, vzniká ta, a vznikají takové usazeniny. E, to je ten tra, travertin, e, uhličitá je to. A ty vlastně vznikaly v průběhu tisíce, tisíce let. Vznikaly terasy, kaskady, jezírka a tak dál. Ale ta paní právě včera, ta rodinka, tam mi právě říkala, no pamukala už není to, co to bývalo. Takže asi, asi, asi to je jako Uh, asi to už není tak, tak velké, jak to bývalo. Tady jsou právě ty uh, Travertinové jezírka. Uh, uh, musím teda uznat, že opravdu uh, ta pandemie se projevila tím, že moc, moc turistů teda necestovalo, takže se dělaly krásné fotky. Myslím si, že jinak by to bylo úplně extrémně, ale extrémně plné. Díky tomuhle. Uh, vlastně takhle Takhle to tam vypadá. Fakt krásné fotky. Takhle pohled z hora. E, nějaké želvy jsem potkal. Um, tak, e, u Travertinových jezírek. Um, takhle. O ten, o ten pramen se lidé zajímali už nějak v antických dobách, a bylo zde založeno město Hierapolis, a což je teďka, to jsou jako pozůstatky antického města Hierapolis, a které v době já nevím, svého rozkvětu mělo snad 0,5 milionu obyvatel. Je to v podstatě, můžete tam vidět, tady tohle je nekropole. <laughs> A může tam vidět nějakou byzantskou bránu, římské divadlo, apolónu v chrám, sarkofágy a tak a tak dále. Takhle, takhle to vypadá. Takže a fakticky super. Jo. Tak tady je třeba to uh, římské, římské divadlo a já ještě tady, já jsem tady úplně zapomněl, já tady ještě ukážu uh, videjko z, toho, z těch travertinových jezírek, jak to vypadá. Takže tak nějak jenom. No já jsem v tom nekropoli <laughs> potkal několik lidí. A, a, no a domluvili jsme se, že večer pokecáme, tak udělali, tak udělali jídlo. Zkoušeli jsme i vlastně místní rakiu, a, turecký raky. Udělali nějaký, nějaké brambory s těstovinama a tak dál. To jsou oni, takže uh, vlastně Mustafa uh, z Egypta, uh, Joel, tady ten je ze Švýcarska, uh, Nada, uh, vlastně tady taky z Egypta, Centia Lucembursko a Hill z Nizozemska. Uh, takže jsme si tak jako, tak jsme se, tak jsme se pobavili. No, potom jsme si uh, udělali. Um, Takový, takový výlet, jmenoval si to Kaklik Cave. A vlastně ten Joel s tou nadou si pronajeli karaván, tak to bylo fajn. No a vypadalo to takhle, takže taky takový travertin. A bylo to fajn, bylo to fajn. No, tady jsme si udělali party bus, jsme tomu říkali foto. <laughs> a, tak to bylo fajn. E, v tom období už začal vlastně měsíc Ramadánu takže vlastně Ramadán vlastně znamená to, že v podstatě vy se postíte celý den až do západu slunce. Vlastně nejíte, muslimové nejí ani nepíjí. A vlastně západ slunce ohlašován vlastně z mešity Calling for praying v podstatě a, a, a jediný ano, kdo to kdo to dodržoval byl právě ten Mustafa. A tady tohle je uh, kofte, uh, což, což, což jsou meatballs, vlastně taky taková turecká specialita. A jo. A prvnímu jídlu. Hm, po západu slunce se říká Iftar. Tak. Uh, každý rok vlastně toho ramadanu se posouvá o nějakých 10-14 dnů dopředu. Takže teď to bylo nějakých, nějakého 13. čtvrtý, a tento rok to bude 3. čtvrtý. Uh, výhodou je v tom, že když ten Ramadán je v období, zim, uh, v období zimy, tak v podstatě západ slunce je dřív, takže uh, se postí kratší dobu. Ne, Nejtěžší to musí být fakt jako hardcore v létě, protože jako nejíst, ale hlavně nepít v létě fakt je dobrý, dobrá, dobrá challenge. No. Takže oni, oni dělají jakýsi suchý půst. <kým> Tak. No, jo. Vyzkoušel jsem si turecký záchod, že jo, klasicky. Já jsem teda nakonec pokračoval s Mustafou sám, protože ostatní se rozdělili, Hill a Centia letěli domů, Joel a Nada pokračovali partybusem a my jsme pokračovali s Mustafou dále. Fakticky uh, musím teda říct, že do, dojeli jsme do Fetie, což je v takové fakt podmanivé městečko, uh, které je právě na uh, jihu uh, Turecka. Takže tady, tam už se nám jelisuje Turecká Riviera. Hmm. No, tady tohle to je uh, Rock Tom's. a Rock Tom's, což je starověká řecká hrobka, uh, která je vytesaná do skály. Uh, ta byla postavená někdy před naším letopočtem, takže takovou, tak, takové, takové fotky jsme si tady dělali. Tady vlastně uh, ve skalách další jakési, jakési Tombs hrobky. Uh, když jste se podívali tady, Dovnitř, tak tam bylo tohleto, takže nic, nic moc extra. <laughs> no, my jsme tam potkali další další lidi, vlastně tady, tady to je ten Mustafa, že? a tady ti tí tři lidi, ti jsou teda z Ruska, Anton, Olga, Denis. Uh, ta studovala, myslím, psychologii a Anton uh, mi dokonce povídal, že studoval na VŠB a že byl na Erasmu v ostravě, tak to jsem říkal, tak to je šile, jako ještě člověk nepotká. Je materiál engineering, něco takového. Uh, Olga a Anton by, uh, vlastně byli z Moskvy. No, my jsme se podívali do uh, městečka Kajakoj, což je, což bylo vlastně takové prosperující město, mělo asi 10 000 obyvatel. Uh, žili tam muslimové Anatolští a vlastně i Řečtí, uh, ortodoxní křesťani. A vlastně na konci řecko-turecké války uh, vlastně z odešlo nějakých přes 6 000 křesťanských obyvatel. A křesťané vlastně z Turecka i muslimové Řecka byli odsunuti ze svých domovů v rámci výměny obyvatel provaděné za účely, aby každá země měla jako jedno převažující náboženství. Takže se z toho dochovalo tady tohleto. Kajak už znamená kamenná vesnice. Kaja je rok turecky a koj je village. Vesnice. Jo, uh, takže je to takové město duchů v podstatě uh, z nějakých 2000 kamenných uh, chatrajících domů. Uh, byly tam soukromé domy, školy, kavárny, obchody, tady je třeba kostel obrovský a byly ponechány takovému svému osudu No a pomalu se rozpadají. Uh, samozřejmě další zvířatka jsme tam potkali kolem, takže doporučuji, pokud budete ve, ve Fetě tohle tohleto místo navštívit. A já jsem měl na ty žaly pořád jako celkem kliku. <laughs> Potkával jsem je celkem, celkem často. A pokud, rádi, pokud rádi chodíte, tak co teda můžu doporučit, tak je Likýská cest, cest, stezka, která je dlouhá přes 500 kilometrů. A je to značená turistická stezka, která prochází územím Antické Likie. A ona vlastně začíná, když se podíváme na tu mapu, tak nám začíná ve fetie, to znamená tady, a končí v antalii. A lidi to chodili vlastně takhle. Já jsem, já jsem jenom kousíček tou stezkou šel, nicméně tady byl start a potkal jsem tam nějakého klučinu z Běloruska, z Běloruska a dokonce říkal, že pracoval v Praze jako pro nějaký nějaký produkták pro Wargames a že už nějaké základní české slovíčka znala teda. Takže tohle to byla cesta na Babarak vrchol, vlastně dole se týčí pláž Olu Oludenis. Krásné výhledy, musím jako doporučit. Pokud hledáte jednu nebo jedna z takových fakt krásných pláží je právě ten Olu Oludenis Olu beach. Takže jsem si udělal takový trek. Zvířátka jsem potkal cestou. You shall not pass. E, želva. E, takhle to značí e, stezky e, v Turecku. Když uvidíte červený puntík, tak znamená nechoď tam, e, zelený je OK. E, takže výhled vlastně z hora. Tady to byl vrchol. Já jsem teda zapomněl, že já jsem si nevzal žádné jídlo. Měl jsem nějaké jenom mentolové bombony, no, takže mě celkem dost vyhládlo. Takže tady nějaká e, steska. E, no, Turci jsou velice dobří e, stavební inženýři. E, tady to je nějaký upside down house. E, tak to jsem jenom tak, jak ušel šel kolem, kolem toho. E, mně se teda stalo, že. Mm, já jsem teda šel sám. E, Mustafa nešel, protože dělal, dělal půst a on by to asi jako nedal, si myslím, ani. E, no a. Stalo se mi to, že vlastně už nejezdili žádné dolmuše. Já jsem se potřeboval dostat zpátky do Fetie a zastavoval mi nějaké auto, mě zastavilo a jela si nějaká cestovatelka, myslím, že z Itálie, jménem Francesca. A měla takový trošku jako hrubý hlas a trošku mi připomínala Lady Boya. teda musím, musím říct, že jak teda mě otevřela dveře, tak ten týpek nebo No, měl chlupaté nohy, takže, takže tak, no. Um, takže nejenom na Filipínách. No, každopádně, tady tohle to byl náš hostel a s Mustafou. Ten teda jako solidně jako chrápal, to, to, teda, to teda musím říct. To povinná výbava teda cestovatele a spít ho v hostelu je, je špunty do uší, pořádné a klapky na oči. Takže tady jsme si udělali právě výlet s Mustafou. Vidíte, roušky se nosily v dolmuši na pláž Oludenis. Tak, který tady ukážu. No my jak jsme dojeli, tak jsme v podstatě, nás tam brali nějací místňaci, ať si vezmeme, vezmeme loď, která jede na Butterfly Valley. Původní cena byla nějakých 120 tureckých liber lir, teda, pardon. A celé jsme to, nebo celé jsme to usmluvali na uh, 120 nebo 60 tureckých lir pro uh, jednoho. Jo? Tak tam byli takoví piráti of Uludenis. Takhle to vypadalo. <laughs> Takže tak. Tady to je Butterfly Valley. Motily údolí. Bylo to fajn celkem. Potkali jsme tam vlastně na té lodi klučinu e, z Istanbulu a holka z, z Wisconsinu. Vlastně, kteří spolu cestovali. E, dělala pro IT filmu, ale nakonec odešla cestovat, říkala. Tak tady nějaká fotka. Krásná voda, fakt krásná voda. Nějaká truhla, nějakou truhlu jsme vezli. E, můžete tady vidět nějakých údajně 82 motýlů. A ta stezka je asi uh, skrz údolí, uh, nevím, nějaký 1-2 kilometry. No, uh, tady to je právě ta pláž Oludenis. Já jsem byl tady někde nahoře, uh, jak jsem šel na ten uh, Babadak vrchol. Jinak ten Babadak vrchol, to jsem šel úplně jakože od nuly, takže převýšení, no, měl nějakých 2000 metrů nad mořem. teda. Uh, tak ještě tady. Nějaká fotka. Uh, no, uh, ten Mustafa uh, dodržoval teda ten měsíc Ramadánu a on vlastně říkal, no pojď, pojď, půjdeme na jídlo, už jako fakt uh, se třepal na jídlo a objednal si nějaké palivé kuře a, <laughs> a začal valit do cichy a vzal si vzal, vzal si jedno sousto a vybil se na ulici, jo. A já jsem říkal, jako co je? A on říkal, no ono to bylo moc spicy a můj žaludek je na takové věci citlivý. Tak jsem říkal, ty ale proč si to objednáváš, no? No a tak vlastně začal takovým jako spicy food, spicy meal, což úplně nebylo taky asi safe. Ale nejlepší fakt bylo, že ten Mustafa prostě vždycky bantoval kolem dvou, dvou až třech hodin ráno, protože v podstatě jako od toho, jakoby v, v období ramadánu muslimové mu jí od západu do východu slunce, takže vždycky prostě ve tři, ve dvě, ve tři hodiny ráno si dával poslední jídlo, jo, protože mohl jíst jenom v noci. A fakt nejhorší bylo, že ten, že ten jako Mustafa chrápal, jako dost, dost, no. Říkal, jo, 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 Martin, já mám prašky na spaní, jo, já si je vezmu. Uh -huh, samozřejmě zapomněl, že, klasika. No, <laughs> tak, e, e, tak, jsme, tak jsme nakonec pokračovali teda dál. E, tady tohle je město, e, město Kaš. E, zrovna jak jsme přijeli, tak jsme chytli teda pohřeb. Uh, muslimsky. Co se týká třeba těch rituálních uh, pohřebů v islámu, tak nevím, jestli to víte, tak, ale samotné tělo je před uh, vlastně tím obřadem omyto vlažnou vodou a proto někdy dělají rodiny příšlu, příslušníci a vlastně ten zemřelý je navoněn vonými esencemi a zabalen do bílého plátna. A pak jsem zjistil, že tu rakev slouží jenom pro přenesení těla k hrobu a údajně se to tělo pokládá přímo do země, jo, bez rakve. Což vlastně prý symbolizuje, že člověk se s tímto světem loučí jako nahý. Tak jak si na svět přišel, tak odcházíš a splyne vlastně se zemí. No, a díky vlastně islámské tradice se samotný pohřeb má konat co nejrychleji. A když umře člověk, tak do jednoho dne má být prý pohřeb. Taková zajímavost. Používají zelenou barvu, teda pro, pro rakve. Tak tady to je náš hostel, hotel. Mustafa, tady teda jsme. Ještě taková, zaj ještě, ještě taková zajímavost, tady tohleto je dva v jednom, v podstatě uh, bidet uh, se záchodem. A Mustafa mi povídal, že, teda, ještě to řeknu, na rovinu, že si prostě uh, řítisko uh, neutírá, ale že si ho spachuje jenom vodou. Jo, tak to v podstatě ti muslimové někteří dělají. Jo. Takže tak. <laughs> no, Tady tohle je Antipelos, vlastně starověké město, zase nějaké antické divadlo. Tady nějaká fotka, fakt krásné, krásné výhledy. Kaš je typická destinace, hodně zase tam najdete Rusů, což vlastně nejenom je Kaš, ale i Antálie. Tady tohle je Lokma, což jsou, což je taková sladkost, v podstatě maličké smažené koule a jsou nasáknuté slaným cukrovým syrupem. Takže já jsem hodně jako na sladké, tak to jsem jako musel vyzkoušet a tady to, to je prostě jako best of the best za mě. A to je taková baklava, to je, to je sladký zákusek a to můžete najít v mnoha kuchyních a vlastně v oblasti, kde když se byla Osmanská říše a tak dále. A je právě populární v Turecku, obecně na Balkáně, ale i v Íránu a tak dál. A skládá se to z listového těsta. A je plněná sekanými ořechy, slezená sirupem nebo medem. Tady tahle byla zrovna moje nejlepší. <laughs> My jsme, Já jsem se tam potkal zase s Antonem a Olgou a tak jsme pokecali, protože tady bydleli, vlastně měli, měli, nějaký, pracovali všichni vzdáleně, nebo Olga studovala a Anton pracoval vzdáleně. Tady tohle to byl, tady to jsou nějaké speciality, co si můžete dát tavuk, což je chicken, kofte, což jsou meatballs, kokoreč, ten je prý údajně dobrý po kocovině. V podstatě jsou to střeva vlastně, no, střeva ovcí. Což jsem neměl vidět předtím, než jsem to jedl, asi tak. No, tady tohle je právě výhled na město Kaš. A tady tohle, co vidíte, tady tyhle ty dva ostrovy, to už patří Řecku. A já jsem tam potkal vlastně jednu holčinu, která tam šla právě Licky Away a byla z Libadonu. Nějaká tanečnice, instruktorka jogi a šla právě tu likijskou stezku dlouhou těch 500 kilometrů. Tady vlastně nějaká fotka. A nevím, jestli možná jste tohleto třeba viděli v Řecku. Uh, je to jak, já nevím, jakýsi amulet, uh, česky se tomu myslím říká nazar, uh, je to ve tvaru modrobílého oka a má to ochraňovat majitele před uh, zlým pohledem a uhranutím. Jo? Takže v Řecku, možná v Albánii, v Bosně, Hercegovině, Bulharsku tohle to najdete. Takže to najdete před dveřma, uh, různě výsled a tak dál a tak dál, na stromech a tak dál a tak dál. Uh, tak uh, tady jsme si dali taky takový trek a potkali jsme zase nějaké místní místní lidi. Uh, jeden chlap myslím, že Emre se jmenoval nějaký Ajťák. Uh, nebo minimálně to byl ajťák, protože měl VMware tričko ze <kly> svojí ženou. Vlastně, tak jsme tak nějaký ten s tím uh, mustafou šli trek a, a no, tady jsme se zaplavili. A potom v podstatě ten Demre udělal to, že jsme. Uh, že jsme Uh, vzali loď a jeli jsme člunem, teda voda pěkně, pěkně jako uh, cakla a, a uh, nám cenu. Tak uh, tohle to do města kaš teda zpátky. tak. Vlastně tři... Tak. Takže tak. Tak, tady vlastně Anton s Olgou mě pozvali na kafe, tak to je vlastně výhled z jejich z jejich balkonu na na město Kaš. Tak, tady ještě. Noční noční fotka. No a co se týká Mustafy, tak um, vždycky tak dvě, tři hodiny před začal být Mustafa nervózní, že mu jídlo nebude stačit a vždycky se ho tak rituálně hodinu a půl připravoval. Bohužel uh, ani ty špunty mi nepomohly, teda musím říct a už jsem měl takové nervy, že se za ve tři hodiny ráno jsem se zbudil dal jsem si čokoládu, prostě na nervy, fakt co. A samozřejmě si ty prošky zapomněl, že? Klasika. A vůbec to nebyla žádná výhra. <laughs> Spat prostě v pokoji. A fakt fak jsem se nemohl jako vyspat. E, to je fakt jako něco hrozného, když se nemůžete vyspat. A navíc musím teda říct, že to byla stra, strašná kotvára, jakože tak jsme, tak jsme si jako domluvili, že se rozloučíme a každý budeme pokračovat jinou, jinou, jinou trasou. No. Takže tak, no. Tak to tak nějak skončilo. A já jsem pokračoval dále, tak to bylo do Demre, město město Demre. E, tak um, úplně jsem se těšil, až se vyspím, tak jsem si zabukoval hotel a opět říkám, jo, super, vyspím se, paráda. No a pak jsem zjistil, že ten hotel je u Mešity, se které se zpívá pětkrát za den. Říkám, uh, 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 dobře, to jsem vychytal, fajn. No, tak uh, ten hotel jsem teda nějak usmluval z nějakých uh, 140 na 100 tureckých uh, lir. Což bylo, což bylo fajn, začal být už celkem jako dost hits. Cestou vlastně co můžete, tak tohle je moruše, turecký důd, vypadá to jako ostružina, je to sladké a roste to na stromech. Proč, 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 jo tady je to ještě ukázka, proč demre, odtud pochází vlastně slavný svatý Mikuláš z Myry, a Mira je starověké řecké, a, a pak římské, byzámské a potom osmanské řecké město v Vlíky. E, takže tohle je přímo e, to divadlo, e, právě v té v Mire. Takhle to vypadalo, antické divadlo. E, takhle to vypadá e, z hora. A já jsem si dal trek nahoru na takovou trosku a říkal jsem si, jo, tady ještě udělám takové video, že tady tomuhle městu asi dám nickname, nickname, Greenhouse City. Protože tady tohle, co všechno vidíte, to je prostě crazy a tohle to jsou všechno skleníky. Skleníkové město prostě, Greenhouse City. <laughs> Pěstovali tam zeleninu, rajčata a okurky. Takže šílené, šílené. Klasický vlastně nápoj, co si v Turecku můžete dát, je sálep, takže pravý vlastně nápoj. Vlastně ráno jsem posnídal a tady tohleto je policista, nějaký manažer policajtu a vlastně přišel tam i jeho kolega, ten mi nabídl citronovou limonádu a myslím, že zrovna říkal, že je dneska dětský den a sděloval mi jako jednu secret message, že o tom nikdo neví, jo, ani místní, a že dneska má přijít guvernér z Ankary. říkal. Mm, OK, OK, OK. No, no, tak jsme, tak jsme, tak jsme pokecali. A No, tady tohle je fotka, vlastně pohled na Demre, krásné, krásné vyhledy. Tady tohle to jsou děti na pláži, které jsem potkal, snad jediné, co anglicky znali, tak bylo money money, vůbec jako nic z anglicky. Okukují, okukovali mi foťák a Uh, ptali se mě, jestli bych jim to dal jako, jako dárek a tak jsem jim rozdal. Já jsem vždycky každému, kdo mi v podstatě pomohl, tak jsem měl mentolové bombony z Česka, tak jsem to tak porozdával těm lidem, co mi uh, pomohli uh, na cestě. Uh, tady tohle to je vlastně klučina, který kempoval na pláži. Uh, ten se jmenoval Serkan a byl, a byl z Istanbulu. Uh, byl to učitel sociologie, opět jsme si nerozuměli ani, ani božího slova. E, takže e, nějak cestoval vlastně i přes tu e, pandemii. A e, no a v podstatě vždycky mě zajímaly ty příběhy těch lidí. Jo, to, bylo, to, bylo, to, bylo, super. Tak tady je, to byl, tady je ten můj e, hotel, co jsem dostal. A, a, a jdeme dále, jdeme dále. Jestli, jestli máte nějaké otázky, tak se klidně ptejte. Já zase tady nechci vést úplně dlouhý monolog. Kdybyste něco měli, tak klidně se ptejte. Tak, a další destinace Antalie. Obyvatelstvem je velká jako Praha, bych asi řekl. Nebo takhle, ano. Velká jako Praha, jedna přes jeden milion lidí. Je to snad při třetí nejnáštěvovanější město světa. Co jsem teda slyšel? A je takový příjemným nebo ideálním turistickým letoviskem, protože kombinuje vlastně historické památky a takové příjemné e, středozemní moře nebo stře, stře, středomorského pobřeží. Tak to je Old Town, Antalya, uh, Antalya Clock. Uh, dostával, dostal jsem se vlastně až na náměstí, kde jsem si začal kopat s nějakým klučinou. Uh, tak taková nějaká fotka. Republic Square jsem se mi jmenoval. Tak, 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 tak jsme si tady nějak kopali. Uh, tady to mě taky celkem zarazilo. Um, no, kočky tam fakt byly teda, jo. To, tady vlastně na skoro skoro západu slunce. Uh, tady noční pohled na Antálii, uh, v dálí se uh, tyčily nějaké hory. Uh, uh, tady tohleto uh, úplně nedoporučuji, pokud nemáte rádi uh, slané nápoje. Já mm, jsem se fakt šeredně zmíil a myslel jsem si, že to bude nějaký, nějaký sladší a, on, a ono to byl slaný nápoj. Uh, když tohle to uvidíte, tak uh, no, moc mi to teda nejelo. No, řeknu asi to takhle. Jinak, Antalya jsem uh, nickname uh, Green City, protože fakt všechno bylo zelené. Co můžete vidět v Antalie je Duden Waterfall. Uh, potkal jsem tam nějaké Ukrajince a jsem se s nimi dal do kecu. Uh, ten tady bydlel vlastně s přítelkyní a dítětem. a No a, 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 a tohle byl taky nějaký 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 Ukrajinec no. Jo, takže Green City no. Uh, tak tady byla mešita. Tole jsem se podíval do mešity. Já jsem byl celkem nějak unavený, tak jsem si tam spočnu v mešitě asi na dvě hoďky. No a a, a, a co tady mám? Jo, tady jsem udělal nějaký time-lapse. Uh, tady tohle to je jedna z největších pláží, uh, kterou uh, si můžete projít. Hodně známá. Hmm, já jak jsem se, tady to je ta mešita ještě. <kly> tak nějaká fotka, OK, OK, OK. Um, tak. Tohle to se mi moc líbilo a takový zajímavý nápad. Vlastně, že jim svítily i sloupy. <laughs> Zeleně, oranžově, červeně, super, super, super nápad. Akorát jsem si říkal, k čemu tady ten semafor je, když tady je jenom jakoby se jede doleva, tak asi kvůli toho přechodu pro chodce. <laughs> Takže noční, noční pohled, Antálie. A, jo. No, u <laughs> uh, hostelu se mnou navazal kontakt nějaký klučina, sněžnější kuže, Jmenoval se taky a jeho mamina byla, nebo je původem z Brazílie, otec z Libie a on je v Belgii. <laughs> a teďka je v Turecku, takže myš -maš takový. A žil, žil, také ve Švýcarsku, a dělal nějakou kuchaře. A v České republice byl tři měsíce, takže zná Česko a dokonce i Ostravu. A tak jsme se bavili jako tak různě a pozval mě vlastně k němu, k němu domů. A vlastně nebo k, do bytu, tak nám udělal takové jídlo, no a tak jsme se tak jako pobavili, no. Tady tohle to byly trošku takový hippysáci, bych řekl. No, tak jsme se trošku více pobavili, no. no. Tak takhle vypadal jeho byt. A, a vlastně tady a, tady, tihleti, tady tihleti dva, Uh, byli uh, Chaim a Armand, Armand a oni byli z Jižní Afriky a tahle ta byla učitelkou angličtiny, jako uh, písačka. a Armand dělal uh, různé věci ohledně IT. Takže tak, no. Uh, no. Tak to tak nějak, tak to bylo fajn. No, tak jdeme nále. jdeme Možná no, tak nějak stíhám, dobře. Jo, tak e, dále vlastně po té, po té, cestě, když se, když se podíváme na, e, na mapu, tak Antalie e, vlastně, e, než jsem se přiblížil do Kapadokie, tak e, mě doporučil jeden klučí na město Konja. E, v podstatě žádní turisty nic nikde. E, tím, že to bylo po cestě, tak jsem do toho šel. E, e, jo. <laughs> já jsem si říkal, aha, tady vidím na mapě, na Google mapách nějaké zelené místo. A říkám, jo, jo, tady mají asi velký park, jo, ale po příchodu jsem zjistil, že to je místní řbitov. <laughs> tak jsem se tam udělal procházku. A jinak, já nevím, jestli to víte, tak obecně je to na každé ženě. Zda bude mít podle víry šatek na hlavě, hijab, nebo bude bez. Každopádně pokud se žena modlí, musí mít ten šátek na hlavě, i když ho nenosí. A taky jeho musí mít, když jdou na řbitov. A taky do mešity a, do, a třeba podívat se na hrobky. Je to taková úcta. tady vlastně jsem potkal jednoho klučinu, já, jsem šel, já jsem se šel podívat do Mešity a potkal jsem tam jednoho klučinu, jmenuje se Ouzan. Tady tenhle ten klučina nějak ztratil práci a, a, a měl jako čas, tak říkal, pojď, pojď Martine, jestli, jestli chceš, tak já, by, já ti klidně ukážu město Koňa, pokud máš čas. Já říkám, jo, jo, jasně, super, super. Tak jsme se dali do kecu, perfektní anglištinu teda měl musím říct, což jako jeden hodně zmála. A vlastně, já nevím, 35 let mu bylo a v Istanbulu vystudoval nějaký mechanical, myslím, uh, a electronic engineering, ale nic z toho vlastně nedělal. A stravil se mnou teda celý den teda, fakt jsem si to neskutečně vážil. Uh, bylo, to, bylo to super, no. bylo to jako fakt, fakt ti lidi teda, hmm, jakože, pa, jakože paráda, paráda. Uh, tady ještě. My jsme spolu vlastně, takhle jak jsme spolu chodili, tak vlastně jak to, jak to funguje před modlením. Před modlením, pokud je to jenom tak správný muslim musí mít čisté tělo. A provadí se takzvaný abdest, což je označení islámské rituální očisty před modlením. Jo, takže tady Ouzen ukazoval názornou ukázku toho, Funguje to tak, že si nejdříve umýváte ruce až po zápěstí, potom si třikrát takhle vyplachujete ústa, potom si očišťujete nosní dírky, celou, celý obličej, a nesmí se teda u toho mluvit, podle jejich víry. Následně si umýváte pravé, pravé a levé, levé předloktí. Tak, potom vlastně jdete na hlavu, od, čelena, od čela k temeni. A na konci vlastně a pravé a levé chodidlo. Tak. Probíhám. Takže tak. No, e, vlastně tady tohleto, co jde vidět, je subha. E, v Turecku tomu říkají tezbi. Je to používáno muslimy, aby se mohli počítat recitace a soustředit se a, během osobních modliteb. A, Věřící se vlastně dotýká jednoho uh, z té, té perličky v době, kdy recituje slova uh, vlastně di, uh, dikr, nebo nějak tak se to jmenuje, vzpomínka na Allaha, nebo nějak tak se to jmenuje. Používá uh, se teda pro to modlení. Uh, jo, jo, takže takže tak. Uh, jak to probíhá, uh, to modlení, uh, nevím, jestli jste viděli, ale Vlastně celý svět se zastaví. Celý svět se zastaví a jde se modlit do Mešity. Eh. Tak v popředě imám, který vede bohoslužbu. Tak. každý člověk, křesťan, buddhist a hinduista, kterýkoliv může do mešity, jo, všichni jsou si rovní v podstatě. Před vstupem do mešity se musíte ještě zout, což jde vidět. Je tam, jsou, tam, jsou tam takové skřínky pro, pro boty, pro, pro botky. Oblečení musíte mít taky čisté, když není, tak by se nemělo použít, jo. E, no, a jinak, co se týká toho abdestu, tak e, ty nedělají ženy, pokud jsou po porodu v rámci šesti nedělí a během menstruace, e, protože jsou označovaní za nečisté, jo. E, jo, takže takhle. E, vlastně salát je arabským modlitba a je to Označení povinných uh, denních modlitbem, uh, modliteb muslima. A je to z, uh, jeden z pěti pilířů islámu. A uh, vlastně čas k modlitbám je uh, udávan polohou slunce, jo, proto ty časy jsou různé. Každá mešita to má různě. Uh, Vlastně musím vykonávat tyto modlitby směrem k mece. Jo, může se modlit doma, může se, jo, je to je to v podstatě na něm. A, a modlitbu a, vlastně v mešitě je považována modlitba za nejprospěšnější. A, takže takhle. A. Jeden z těch časů, 1945, právě udává západ slunce, kdy lidi v období Ramadánu můžou papat a pít. A Mustafa mi vlastně tvrdil, že si muslimové počítají jakési pomyslné body. Že když se modlí doma, tak mají jak, jakýsi jeden bod, když jsou v mešitě, tak 10 bodů, a když jsou v mešitě s grupou lidí, tak 100 bodů. Jo, ale to si každý nějak počítá sám, jakoby. Uh, jako mají máme vlastně kněze, tak oni mají máma, to už jsem vlastně povídal. A no, celý svět se za, zastaví, no. <laughs> že, ženy teda mají oddělenou část, no. Uh, protože si představte, že se žena předkloní, tak toto chlapa láká. <laughs> tak víte, bylo vysvětleno. <laughs> no. Uh, takže tak. Uh, takže to je na náměstí koně. Uh, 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 tak jedna z dalších, uh, z dalších mešit. A uh, tady tenhle ten, uh, tady jsou nějaký tři, tři lidi, ten jeden mě viděl, tak říkal, pojď, pojď, uh, jestli chceš, můžeš, už byla zavřená mešit, tak říkal, pojď Martin, jestli chceš, můžeš si dát fotku uvnitř, tak jsem tak zase udělal fotečku a udělali jsme si společnou fotku a, a, a mm, jo bylo to úplně super jo, protože ten tady tenhle ten to byl imám a on mě dokonce říkal, já ti dám dárek a dal mi, jestli chceš coca colu ice tea, vodu, klidně tady mám, pozval mě vlastně do vlastně té místnosti imáma a, do, a, dokonce mi dal takovou voňavku, co používají u, imámy, imámové, imámové. A tak to bylo fajn, tak pff, si člověk s ním tak jako pokecal a, a tak, no. <laughs> takže to, no, takže tak, takže koně. Tak, tohle takový, tohle vypadá jako Mordor, že úplně, ty, ty minarety. Taková zajímavá mešita a ještě ten měsíc. Tak. Jinak, když jste v mešitě, nebo takhle, muslimové říkají hello, což je selam. Když chcete selam, jo, selam. A teďka. Oni říkají selam a což znamená God with you. A alaikum salam je odpověď na salam alaikum. <laughs> Kdybyste nějak to, no. Tak, a, Tak, a, tady tohleto je, je, a, to se mi taky poštěstilo, Underground City, a, a, vlastně před a, Kapadokí. A, bylo vybudováno snad v nějakém, 8. 7. století před naším letopočtem a bylo používáno pro uh, ochranu před muslimskými arabskými nájezdy. Uh, během uh, čtyř století arabsko-byzantských válek. Uh, to město je spojeno ještě s jedním městem, Dyrinkuju, a, a je tam fakt kilometry a kilometry tunelů. Uh, vlastně ty města jsou od sebe 15-15 kilometrů. A vlastně dodnes ty tunely jsou využívané jako sklady, stáje nebo sklepy. A tady tohle to je jeden pán, kterého jsem se tam vyfotil, co drží právě ty korálky pro modlení. A takže takhle, tady jenom taková krátká ukázka, já asi přetáhnu, doufám, že se nebudete zlobit. Uh, ještě poslední, vlastně ten highlight, Kapadokia přijde. Takže tak. Takhle to tam vypadalo. Uh, jo, ztratil jsem se tam. <laughs> ztratil jsem se tam. <laughs> ztratil jsem se tam, ale našel jsem na konec cestu. Tak jo, a poslední vlastně tím, kdybych tady odvyprávil celou svoji cestu, tak by to asi bylo na 4 hodiny. Takže jsem se teda rozhodl, že to udělám tak, že skončím Kapadokii a uděláme si After Dark východní části Turecka zase někdy jindy. Jo? Takže vlastně Kapadokia je v podstatě překladem země krásných koní. Uh, vlastně uh, Goreme je právě turecká obec v, v provincii Nevšehír uh, v Kapadokii. Uh, na hostelu jsem se vlastně potkal s člověkem, uh, to byl vlastně klučina, který byl z Hongkongu. Myslel jsem si, že mu, že mu je teda 40 let a bylo mu ve skutečnosti 60 let, což jsem jako koukal. Uh, dělal tam čikung uh, cvičení, tak jsem se s ním i zacvičil, tak to bylo fajn. A Hmm. Tady to je ten hostel, e, fakt příjemná atmosféra, zase cestovatelé z celého světa. E, potkal jsem tam Florenta z Francie a Alexeje e, z Ruska e, a vydali jsme se vlastně e, kapadoký. E, já jsem měl celkem štěstí, já jsem se potkal se, se, se samýma učitelama. Tady tohleto, tady to je Florence, Francie a učil, učil v Gabonu a byl taky na jakém jakémsi výletě. Tak jsme si udělali takový trek a tady to je to právě ten Ale, Alexej z Ruska. A tady si tady ukážu, jak vypadá ta Kapadokia kde, která se nachází nějakých, nevím, jestli 1200 metrů nad mořem, tak už tam byla celkem zima. E, co to vlastně je? E, tady tohle jsou skalní útvary pocházející snad z erupce vulkánů, e, snad před 2000 lety. A mm, vlastně je to jakási, já nevím, no, taková měsíční krajina, že? To vypadá měsíční krajina, a ta je vlastně charakteristická svými tady těmi skalními útvary. Uh, a... Takže to vypadalo takhle, fakt jako super. A jo, takže tady. Vlastně, co je úplně super, je to, že uh, ty mysticky vypadající skály, uh, tady si lidi vytesávali, si vidíte tady, tady ty okýnka, tak oni si tady vytesávali svá obydlí kdysi dávno a byly tam kostely, v té době, v té době kostely, kláštery, ale opravdu tam lidi žili. Opravdu tam lidi žili a fakt doporučuji hmm, navštívit jestli tam budete. Krásná krajina, doporučuji tak na 5-6 dnů aspoň, ať si to, ať si to užijete. Můžete se podívat i dovnitř teda. Tady, jak to vypadá uvnitř toho. V tom, v tom skalním útvaru. No, Tohle to je zvenku, ale podíváme se dovnitř. Tak já jsem si tady, já jsem se tady vešpal, tam dole je můj baťužek. <laughs> takže to je takhle, takhle to bylo propojené. Takže. Tak a takže fakt těch pět, šest dnů jako doporučuji. A tohle to je třeba nějaký úplně starý, starý kostel, úplně secret place jsme našli. <laughs> jsem to zrovna před mřížema, já jsem, dále jsme nemohli, tam byly nějaké mříže. A tady. Tak, čekejte tady. No a co si můžete, v čem je Turecko známé jsou turecké zmrzliny, že říkám, tak, tak, si, tak, si, udělám, tak si, tak si dám tureckou zmrzlinu. No a udělají vám takovou show, no, asi znáte.

to natačilo. No takhle si hrál, no. Takhle si hráli, no. I3, K4, K4, K4. <tějí> Takže tak, no, taková, taková ukázka. <tějí> e, tak, tady jsem udělal takový timelapse vlastně e, východu slunce, Jinak, co jsem ještě chtěl říct, je to, že Kapadokia je hodně, hodně známá, tady si se mnou dokonce i pes uh, přivstal. Kapadokia známá vlastně tady těmi skalními útvary, ale můžete si pronajmout uh, horkozdušný balón, vypadá to nějak takhle, nicméně díky vlastně pandemie um, je to, no jak bych to řekl, a uh, uh, balóny nelítaly bohužel, bohužel, no, takže tak, no. Um, nějakých 50, 60 euro. Uh, takže tak. Uh, tu, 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 tu. Já jsem tam potkal další učitele. Um, tady tohodle, i když to byste neřekli, že nějaký učitel, že. v Nizozemsku učil, ale měl na půl kořeny z Turecka. Uh, tak a dále jsem potkal vlastně tady tyhle ty dva, uh, Rusku a uh, Klučinu z Bali. <laughs> taky, taky cestovali. Uh, tak a tady je nějaký trek vlastně uh, tím údolím Kapadokie, Rose, uh, Tak tady je taková fotka, pěkná. Člověk ani nemusí jezdit na Grand Canyon, že? <laughs> uh, když to má tak blízko. <laughs> Želvy byly všude, teda. Uh, tak zase nějaká, nějak, nějaký trek. Uh, tak uh, tak nějak projedu. Uh, nějaké kostely fakt bylo fakt bylo co objevovat. Parádní. Uh, tak tady tohle to byl Pigeon Valley. Uh, tak je taková pěkná stezka. Já jsem tam žádné taky neviděl, <laughs> ale doporučuju, doporučuju. A udělali jsme si právě s Florentem uh, výlet uh, do protějšího města. Uh, jak se jmenovala, teďka si, teď, si, teď si nespomenu, ale to není podstatné, dali jsme si tam nějaké místní jídlo a Floren tam usnul po jídle a potkali jsme tam uh, další dva cestovatelé z Ukrajiny, klasicky Ukrajina nebo, nebo Rusko. Uh, a, a a a vlastně e, udělali jsme si takovou fotku. Tady to je super. Men to do left, because women are always right. Tak to taky je taková zajímavá. A, tady jsme si dělali také blbosti, že jo. A zase jsme někde vyšplhali. A, takové blbustky. no, to víte, to víte. Tak. A, Vnitř. Kapadokie, je... Asi se nebudu ptát, co vám tohleto připomínám, ale to území se jmenovalo Love Valley. Takže <laughs> um, uh, bylo fakt co objevovat. Nějak si je Tak Tak a eh, tu, eh, v podstatě pro, na, pro Turky Špide. Tady máme pekaře. Eh, tady tohle to bylo fakt zajímavé, protože nevím, jestli vám to nepřipadalo zajímavé, ale mně to připadalo zajímavé, proč jako zrovna tady nahoru dávali šutr. Eh, no, říkalo se tomu při eh, pohádkové, říká se tomu pohádkové komíny, <laughs> co jsem, co jsem teda slyšel. Uh, takže jo, <laughs> OK, uh, no, <laughs> uh, jak jsem šel zpátky, uh, tak jsem potkal uh, tady tohohle týpka, uh, jmenuje se Enver a uh, já nevím, kolik měl, 42 let, myslím, nějak tak, a byl nějakým starostou okolních polí a vlastně nějakých, myslím, 50 koní a vinice a povídal, že teda jeden z mála má tři ženy a, a vlastně jednu, jednu z Austrálie Zaměstnávala vlastně dva týpky a, z Afganistanu a tak jsme to, a, tak jsme si to, tak jsme trošku, troš, trošku pokecali a to byl týpek jako takže, takže, takže takovou, tuhletu. A, uh, takže to byli ti typci a, uh, Ali a uh, Abuzer, se jmenovali. Uh, ty zaměstnával, uh, tady je máme na fotce a teda já jsem ještě,

Afghanistan? My name is uh, <laughs> Shamsed. I'm from Afghanistan. Yes. <laughs> okay, and from which city? <gasps> Hangi Okay, thank Badachsan. you. Thank you. <inaudible> and how long have you been working here? Burada kaç zamandır sene. 3 years. years. <inaudible> okay. <Yeah>. 3 years. Okay. 3 years. And what do you do? Uh, what kind of work? E, ne iş yapıyorsun Çiftlik, çiftlik. At çiftlik. At çiftlik. Horse riding. Horse riding. Only? Sadece. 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 Okay. Takže, taková, tak, taková okazka. No, a poslední věc teda. Uh, uh, no, jak bych to řekl. um, uh, ten Enver říkal, Martin, uděláš mi fotku na Facebook? A říkám, jo, jo, jasně, jasně, no a vytahl, vytahl tady tohleto. <laughs> tak jako trošku, tro, tro, trošku jako strach, ale teda nakonec pohodě, nakonec jsem mu to poslal a, a šel jsem, šel jsem, šel jsem po svých, no. a jinak, uh, Lidi tam jsou jako super. E, tady to jsem trošku ujet, ale co si tam můžete dát, to už je tak jako nějak e, poslední, co teda řeknu. Takže co si můžete dát, tak tohle je třeba Adana kebab. E, kebab obecně je to skopové nebo hovězím leté maso, e, opečené na špíze a údajně Turecko má nejlepší kebab na světě. E, já jsem se učil turecky trošku a zjistil jsem teda, že stačí a, Turky postrašit nebo takhle, když řeknete bubu, tak to znamená dis dis, takže stačí jenom turky postrašit a dostanete jídlo. <laughs> a jinak to bylo, já nevím, jestli to, jo, a tady vlastně, jak jsem, jak jsem cestoval s Baťuškem. No a to by asi bylo za mě všechno. A pokud byste mě chtěli nevím, sledovat, tak mám vlastně na Instagramu profil, na Facebooku, a martinovicesty.cz, kdybyste chtěli, tak se můžete mrknout. Turecko tam ještě nemám, ale mám tam nějaké cestovatelské blogy vlastně z cest. Tak, to by bylo všechno. Tešekular, což znamená turecky děkuju. Moc vám děkuji za pozornost, že jste se mnou vydrželi. Doufám, že se vám to líbilo a pokud máte nějaké dotazy, otázky, pokud budu vědět, tak na ně odpovím teda. Tak, kolik nás to je, vlastně? Je tu ještě někdo? Jo, jsou tu lidi. Takže... Máte někdo? Nemáte asi, že nikdo nějaké dotazy? Tak jo, tak uh, možná někoho uh, by zajímalo, uh, uh, kolik jsem uvalil za tu cestu. Tak vlastně i s pojištěním, letenkami, jídlem, ubytovaním to bylo nějakých 40 tisíc. Tak jenom tak nějak, byste, abyste si udělali nějaký přehled. No. Takže, jo. Um, já doufám, že se vám přednáška byla. Jste tady ještě? Žijete ještě? Nebo jsem vás usnal, uh, uspal? Um, I guess you are asking if there is any questions, right? Yeah, if there's any questions, of course. I, I personally don't have, but it was really beautiful to see all the pictures and video that you were you were yeah. sharing with us today. Thank yeah, you. Yeah, thank you, thank you very much for this. I really appreciate it. <laughs> um, Jo, proč ten Borec, Tomáš se ptá, proč ten Borec na konci vytáhl zbraň, no chtěl se asi pochlubit a chtěl fotku na Instagram, <laughs> takže, takže tak. Uh, jo, moruše rostou i u nás, jo vím to, vím, vím, vím. A uh, je to tak, je to tak, Marku, uh, jo Lukaši taky děk, děkuju a uh, jo. Yeah, and you post something about ice cream video. Yeah, there is a show. You know, it's it's quite usual in in Turkey, especially for the child. <laughs> <Yeah>. <laughs> so, uh, thank you very much for uh, for the time. I hope that uh, you like it. And yeah, uh, I hope the next time uh, I'll prepare the presentation about. Uh, east, east side of, um, of Turkey. Uh, so yeah, uh, možná ještě taková věc, uh, abych trošku navnadil, tak můžu vám říct, že uh, jsem měl fakt jako uh, hard times, protože stala se mi taková věc, no asi jsem tady s vámi nemusel už být, takže to si nechám asi do příště, no. Uh, ta část bude mnohem peparnější teda. <laughs> Takže tak. Tak jo, děkuji moc. Doufám, že se líbilo. A ještě nějaká otázka. S tím vaním vodou na místo utíraním papírem. Ano, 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 přesně, přesně. No, já jsem používal obě, já jsem vodu i papír používal. <laughs> Jinak pravá ruka je nečistá, co se týká muslimů, tak jo teda pardon, levá ruka. Omlouvám se, levá ruka je nečistá, takže levou rukou všechno vykonávají takové ty třeba zametání, z, e, zametají cesty a tak dále a tak dál. <laughs> Jo, jo. Tak jo, děkuju moc. Jsem rád, že jste vydrželi až do konce a třeba příště. Pěkný večer taky všem přeju a mějte se krásně a skladejte básně. Taky <laughs> díky za přednášku. Děkuju, děkuju. Thanks, Martin. Goodbye, everyone. Yeah, thank you very much as well. Have a good one. Yep. Okay, bye. Bye bye for now.